Poslední dva týdny jsem strávil tady, v lůně přírody, na tomto stanovém táboře. Už čtvrtým rokem jsem tady byl jako oddílový vedoucí, takže jsem měl na starosti svůj vlastní oddíl. A když už mi tenhle tábor, ty děti, lidi a všechno okolo toho tak strašně přirostly k srdci, řekl jsem si, že bych vás letos mohl vzít alespoň na skok sebou. Naším letošním tématem byla cesta časem a já měl na starosti zelený oddíl, který jsme si pojmenovali Časovládci. Podívejte na tu krásu, jak zelení vládnou času. Poopraví minulost, všichni stají budoucnost. Zelení Časovládci. Spolu s mojí slovenskou kolegyní jsme tak měli na starosti 13 dětí, kteří vyhrávali skoro každou hru tak dlouho, dokud jsme společně nevyhráli i celotáborovou soutěž. Díky, Franto. Ale nebylo to samozřejmě jen o soutěžích. To bych to nebyl já, abych během těch dvou týdnů nevymýšlel blbosti. Tak už to oni teď víš, no to se oni teď říká. Ano, ten retard v té fialové paruce jsem já. Takovou kabelku bych se v životě nevzal. A víte, co je na tom úplně nejtrapnější? Že tohle všechno viděl na vlastní oči Voxel. Jsem vrátit čase zpátky. Tam, kde přátelství znamená víc, když zápis v databázi zvedli jen dáci oblací. Díky moc! Voxel ale nebyl jediný talent na celým táboře. O sebe tančícího na nafrněnou jsem teď nemyslel. Jo, tanečnice jsme měli šikovný, což se ukázalo i na diskotéce. Já retard si myslel, že tam bude něco vidět. Přiznávám ale, že to dítě ve mně mělo opět příležitost pořádně se vyřádit. Kdy jindy se můžu navlíknout do ruskýho, vzít si do ruky pušku a hrát si na vojáka. Rusy vždycky poctíva. Ten je holky vážně, ale vážně sliské. Nové video. Jsme na Primě. Dobrý vtip. Luka, za hodinu pro oběd? Za hodinu. Luka, když zase natáčíš? No. A proč? Proč vždycky mě? Ne. A nikam to nedáš. Dobrý nám. Luka, nemůžete tu Marlenku teďka? Tohle je jasný, že tam dáš tu Marlenku. Milujeme Luka Priho! A teď dělaj! Lenky! A odebírejte! Pomáct! Zdravíme, čau! Děti. Celý rok bych s nima pracovat nemohl, ale ty dva týdny v roce je to pro mě neskutečný relax. A stejně tak to mám i s internetem. Ty dva týdny prostě úplně změním směr, jsem offline a užívám si jen toho klidu, co tady mám. Neřeším každodenní starosti a problémky, ale jen to, jak se mýmu týmu dařilo v poslední soutěži. Neřeším zhlédnutí ani subs, ale vymýšlím nový program pro děti. Každý z nás potřebuje jednou za čas vypadnout z každodenního stereotypu a dělat taky chvíli něco jiného. A moje ideální dovolená je prostě obyčejný letní stanovej tábor. Tak zase za rok. To už bude pro dnešek všechno. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte ho ohodnotit patřičným palcem, video sdílet a Lukefriho odebírat. Každý úterý a pátek nové video. Nezapomeňte odebírat Lukefriho na jeho všech sociálních sítích. To už bude ale vážně všechno, mějte se krásně a čau.